Před domem jistého horníka Karla Ščerby stála socha svatého Josefa, pěstouna Ježíšova. Sochu nechal pořídit Jiří Číš na radu faráře Antonína Dudy. Sochu tesal kamenický mistr z Místku a podstavec vyzdil samotný Jiří Číš, jež byl horník a zedník. Dříve jen o malo výše Petřvalského kopce stala dřevěná soška svatého Jana Nepomuckého. Prý pocházela ze starého kostela. Vždy v květnu se zde scházelo procesí lidí. Hudba hrála a soška byla ozdobena věnci, víticemi a světly. V den svatého Marka přicházela procesí lidí, aby poprosili o hojnou úrodu. Jednou po ukončení této pobožnosti rozprchli se lidé do svých domovů a zapomněli zhasit svíce. A tu noc udál se zázrak. Kolem dřevěné sochy svatého Jana Nepomuckého zaplála silná záře, linoucí se do daleka. Příštího dne socha zmizela. Od těch dob se ještě dlouho smáli místní evangelíci této události a povídali. Hudba hrála svatému Janovi, ale on nechtěl tancovat, tak ho spálili. To bylo smíchu a radosti ještě dlouho potom. Od hořících svíček totiž chytli věnce a kytice a ty posléze zapálili sochu svatého Jana, která do rana schořela. A co si pravdy na tom jistě bude, ale kdo ví, já jen vyprávím, co vím.